Dobrý den, vážení krumlováci. Mým hostem po mé pravici je Lubor Mrázek, fotograf Českokrumlovský. Můžu ti takhle představit? Já myslím, že to je výborné představení. Ahoj, Lubore. Ahoj. Budeme se bavit ale nejenom o fotografii, ale zejména aspoň v první části rozhovoru o ofi oficiálním informačním systému. Neple s operačním systémem tele mobilních telefonů a podobně. Je to OIS. OIS je to ne, OS, tedy. Ne. Ty jsi jeden ze zakladatelů oficiálního informačního systému oficiální informační systém možná, když se na to nějaký, nějaký krumlováci podívají a, a, a podívej se na, ten, na tuto zkratku, tak jim to nebude moc jasné. Ale jedná se vlastně o oficiální webové stránky českého krumlova na doméně c.krumlov.cz, případně info. Přesně tak. Jak to vznikalo, jak ty na tu dobu vzpomínáš, kdy vlastně vznikly první internetové stránky krumlova? Oni to neměly být internetové stránky, na začátku měl být multimediální cd -ROM. To byl tak rok 96-97, kdy ta města se prezentovala různými CD-romy a o něčem podobném se uvažovalo i v Českém Krumlově. A my jsme přišli s myšlenkou, že uděláme webový server, kde vždycky ta data jednou za nějakou dobu stáhneme a vytvoříme z toho webového serveru, který bude živý a bude tím online doplňkem toho CD-romu, tak vytvoříme ten CD-rom. Takže s, tímhle, s tím ten celý projekt začínal a ten První se spustil webový server v červnu roku 1998 a v prosinci 1998 jsme pokřtili to první cd -čko. Ono to vlastně vyplývá z tvého, své profesní činnosti, protože ty si vystudoval uh, internetové technologie IT, uh, pedagog seš. Já jsem děláním, učitel matematiky. Učitel matematiky a výpočetní techniky, to znamená, ono to z toho vyplývá, mm. je to vlastně takové to nadšení, kdy vstupoval ten, čes, ten internet do českého prostředí, je to tak? Přesně tak, já jsem byl u prvního připojení internetu v Českých Budějovicích na jeho České univerzitě, kde, mm. kde jsme měli rychlostí 19 200 bitů za vteřinu mm. první linku do Prahy pro netu od SPT Telekom tehdy a ten internet tehdy takhle začínal přesně tak. Od toho CD-ROMu jste se samozřejmě potom upustilo, protože to není úplně, zvlášť v dnešní době třeba, úplně ta nejmodernější technologie, kde se jakoby prezentovat, všechno se dává na fleškách nebo většinou v tom online, protože dneska hmm. na rozdíl od těch devadesátek už máme velmi rychlé připojení na mobilních telefonech. Ale jaký byl vlastně vývoj těch webových stránek toho portálu ckrumlov.cz, který je vlastně takovým katalogem? Přesně tak. Ono. To, co jsme od samého počátku chtěli, a uzrodu stál právě třeba doktor Slavko, tady krumlovský kastelán, tak byla encyklopedie Česko-Krumlovska ve všech směrech. Mm -hmm v podstatě postavit proti sobě současnost a historii. Takže když jsme měli v informační systému článek o školách v Českém Krumlově, tak oproti tomu v historické části byl článek historie školství v Českém Krumlově a pracovala na tom velikánská spousta lidí a bylo to takové vzedmutí. Prostě opravdu jsme dostávali stovky a tisíce fotografií, autoři psali články zadarmo a díky tomu vzniklo na samém počátku asi těch šest tisíc normostran textu. A asi 15 000 fotografií, které vytvořily jádro té encyklopedie, na kterou se pak nabalovaly ty uh, online věci, jako jsou aktuality, kulturní akce, jídelníčky, veřejného ostravování a tyhle ty všechny věci. A Český Krumlov byl v tomhle opravdu jako pionýrem. potom jsme se i zapojili, protože vzniklo Združení oficiální informačního systému jakožto vlastník z těch Aha. subjektů, které se u jeho zrodu podílejí, to znamená město, rozvojový fond, nadace barokního divadla, státní zámek a státní data zámek a, a další. A to Združení potom ten systém zpravovalo, rozvíjelo. Na prvním nádvoří Českokomorského zámku vzniklo aktualizační středisko, kde byla kancelář, kde jsme seděli dva až tři, podle toho, kolik bylo potřebí. A, a vytvářeli jsme další data do toho systému. A tímhle tím způsobem se ten systém dále rozvíjel. A potom a, jsme se dostali až tak někdy do roku. 2006, uhum. kdy združení zaniklo a systém převzalo město, které ho pronajalo nebo svěřilo rozvojovému fondu, aby ho spravoval, udržoval a dál rozvíjel. S tím vznikla i v podstatě ta současná verze, kterou máme, ten systém se kompletně přepracoval, protože už ty dějiny tomu tomu chtěli a v současné době už vzniká třetí generace toho systému, která právě už bude optimalizovaná pro mobilní telefony a všechny tyhle ty věci a ten systém se nevýdaným způsobem rozrostl. Takže dneska už třeba v rámci toho systému běží weby, které tak vůbec nevypadají. Třeba web muzea, fotoateliér, Sidl, web městského divadla, web Krumlo v sobě. To jsou všechno weby, které už běží v rámci té aplikace oficiálního informačního systému a dál se, dál se ten systém rozvíjí a běží na ní další a další věci. Ajťák se chvíli bude ptát ajťáka a zeptá se, jak v 90. letech, protože já si to pamatuju jenom matně, byl jsem ten. Tehdy poučený uživatel, ale do tajů www. stránek si mě v podstatě zacvětil i ty sám, když jsem tady začal zpravovat jedné obecně prospěšné společnosti webový portál. Tak jak bylo těžké ty stránky aktualizovat? Neexistovaly žádné redakční systémy, vy jste v podstatě byli kódery, kod který si sedli a napsali kód, který jste potom vložili na FTP server a nějakým způsobem takhle to fungovalo. Neexistoval žádné redakční systém, žádné vizivik editorialismu takového zdaleka nebylo. Takže jediné, co bylo třeba prostě psát ten kód tak, aby byl pokud možno nějakým způsobem hromadně strojově zpracovatelný. Takže my v podstatě na vytvoření té stránky jsme měli opravdu textový editor, ve kterém jsme to celé napsali v tom kódu. A na hromadné zpracování jsme si potom sami vytvářeli nějaké skripty v nějakých skriptovacích jazycích, které třeba všechny stránky předělali nějakým způsobem, něco tam přidali, něco ubrali, něco změnili. A tímhle tím způsobem jsme de facto celý ten systém vytvářeli. Museli jste myslet i do budoucna, protože vždycky samozřejmě, když se dělají webové stránky, tak myslíte na to, jaká asi může přijít aktualizace třeba v horizontu dvou, tří let, tak abyste věděli, že ta data, která jste vytvořili do té doby, tak budou použitelná i v té další. Musí mít určitou strukturu, musí být určitým způsobem konzistentní. Jak to třeba je s těmi starými obsahy nebo těmi nejstaršími obsahy v rámci webových stránek, které fungují nyní? Dohledá si je tam Občan Českého Kromlova nebo nedohledá? Dohledá. To je právě... Uh... Ten informační systém opravdu je velikánský, obsahuje neuvěřitelné množství informací. První aktualita je tam někdy z května roku 99 a jsou jich tam deseti tisíce. Je tam 20 tisíc akcí, které jsou v těch kulturních kalendářích. Je to de facto, já si myslím, nejkomplexnější kronika města Český Krumlov, jakou si člověk může představit od toho roku 98. A celý ten systém funguje tak, aby opravdu byl zpětně kompatibilní a ty stránky jsme připravili už tehdy tak, že ten vlastní obsah stránky byl oddělen od těch navigačních mechanismů, takže potom, když přišla ta druhá verze, která už měla Vizivik editor a která fungovala na bázi XML zpracování dokumentů, tak tam jsme prostě vzali ten vnitřek těch stránek a použili pouze ten a to, co bylo potřebné, a de facto ta encyklopedie, ta se celá vzala a naimportovala do toho nového systému a už v něm nativně je. A ty věci, které tam byly v minulosti, to znamená právě aktuality, databáze, akcí, tak jsou stále k dispozici, ale jsou jakoby upozaděny, aby zase nemátly. Protože potom je samozřejmě problém, když ten Google předloží bez nějaké svojej vnitřní logiky a on to ani nepozná stránku, která obsahuje staré informace, bez nějakého přesměrování na nějakou aktuální. Takže my de facto máme takovou jakoby rezervaci, ano. ve které uchováváme hmm. ty dosud nepoužité stránky z webu první generace. Máme teď druhou generaci a ten přechod na tu třetí už bude úplně plynulý, tam zůstane zachované téměř všechno. Možná, zůsobání. že by to byl spíš dotaz na paní Tiskovou, mluvčí městského úřadu, ale ty pořád s tím oficiálním informačním systémem pracuješ, asi vlastně jeho tvůrce, tak si myslím, že tuto povinnost můžeme překročit. Zeptám se tě na tu třetí verzi, tu 3.0 verzi, kdy vstoupí v platnost, v, jaký, v jaké fázi jsou přípravy a jak to bude konkrétně vypadat. My v podstatě v tuhle chvíli už jsme ve finální fázi, to znamená, máme hotovou aplikaci, na které už běží ty weby, o kterých jsem mluvil. Nyní ještě provádíme migraci na nový hardwareový server, protože i ten webový server, jak je opravdu významně navštěvovaný a já jsem se teď díval a v sezóně třeba o těch prázdninových měsících tam denně přijde nějakých 15-20 ne, asi 8 tisíc uživatelů denně ano. prostě stahuje ty stránky a asi milion stránek vyběhne za měsíc z toho webového serveru, takže opravdu i on ta zátěž neustále stoupá a je tam právě jak informace městského úřadu, to znamená úřední dneska všechny dokumenty ke stažení těch je tam snad 5 gigabajtů už tehdy jenom hmm. těch dokumentů. Celkově má ten systém asi 55 GB a ty nároky neustále rostou, takže my i teďko v rámci toho provádíme přesun na nový server s novou konektivitou a v současné Době, už jsme ve finále vytváření administračního rozhraní, tam už něco doplním akorát ke katalogům, a začíná se naplňovat vlastní obsah těch stránek, které v tom stávajícím systému nebyly, protože tam samozřejmě ta navigace už je přes nějaké dlaždice, které jsou potom komfortní v těch mobilních zařízeních, takže tyhle ty stránky se ještě musí doplnit, ale myslím si, že v letošním roce už by měl ten nový systém spatřit světlo světa. Tak super, máme aktualitu i v našem rozhovoru. A ještě se zeptám na jednu věc. Možná, že nás krumlováci budou linčovat za to, že některým těm výrazům nebudou rozumět, ale redakční systém, který třeba používají městské webové stránky, to je tvoje tvorba, anebo je to redakční systém, který je třeba open source upravený? A to je naše společná tvorba. My jsme od těch open source systémů upustili, protože tam ta bezpečnostní rizika jsou poměrně významná, takže jsme opravdu od samého, od samého od první prázdné textové stránky ten systém jsme napsali sami. Hmm. Lubore, teď trošičku překlopíme Protože tebe lidé neznají ani tak od klávesnice toho počítače, že by tě viděli někde v kanceláři, ale spíš si tě vybavují jako člověka, který je viděn na Krumlovských, v Krumlovských ulicích s fotoaparátem, s velkým objektivem a asi jeden z českokrumlovských fotografů v současné době. Fotíš pro město Český Krumlov a všechny ty fotky samozřejmě publikuješ i na stránkách Českého Krumlova. Jak se fotí Český Krumlov? Výborně. V podstatě já k tomu fotografování jsem se dostal díky tomu informačnímu systému, protože my tím, jak jsme právě chtěli být aktuální, chtěli jsme přinášet ty aktuální věci, tak jsme potřebovali rychle relativně levně, relativně kvalitní fotografie a jediná cesta byla prostě začít si je dělat sami. Ten systém začínal na papírových fotografiích. Na začátku jsme skenovali klasické papírové fotografie, které nosili fotografové a někdy v roce 2000 jsme pořídili první digitální 2 megabajtový fotoaparát a od té doby prostě už ta, ten vývoj šel dál a v tuhle tu chvíli chodím ulicemi Českého Krumlova, fotím tedy zejména tedy kulturní společenské akce, ale i to, jak ten Krumlov je hezký, jak se mění, protože opravdu už i za třeba historii toho, toho webu my tam máme senzitivní mapu centra města, kde je takové ty malované domečky a každý ten dům tam má svou stránku, každý ten dům je klikací na té mapě a máme tam prostě fotografie od toho roku 98 až po nějaké z poslední doby a člověk i sleduje ten vývoj a ta energie, která se tu prostě v tom místě nakumulovala za ty roky, je cítit a pracuje se tu hrozně dobře. Když Jsi takový kamarád s fotoaparátem předpokládám, že když jedeš na dovolenou nebo někam mimo město, takže si fotoaparát bereš také a fotíš. Menší a lehčí. Menší a lehčí. Je to tak, že třeba český Krumlov můžeš definovat jako nejfotogeničtější město na světě? Naprosto. Opravdu? Hmm. Když se podíváme do historie, tak Český Krumlov je spojen právě s řadou fotografů Zajdl, Wolf, možná někteří další, omlouvám se, že jsem je třeba nevyjmenoval. Ovlivnili tě nějak? Určitě. Co se týče toho muzea fotoateliér Sajdl, tak tam jsem měl tu možnost a tu čest prostě vstoupit těsně po tom, co Českokrumlovský rozvoj fond ten objekt koupil. Mm -hmm. A opravdu to vypadalo, jako kdyby odsud ten František právě odešel. Mm -hmm. Ještě pomalu byl hrdeček od kafe, od něj, na půda byla plná skleněných desek a teď, když člověk prostě se probíral tím, co je tam k vidění, tak to nemůže neovlivnit člověka, protože on opravdu to oko měl nevýdané a ty mají nesmírnou poetiku. I když třeba je inscenovaný, tak pořád je tam ta realita jednoznačně zachycená. A i právě v tom srovnání třeba s tou současnou dobou, jak ty pohledy vypadají dnes, tak to člověka nesmírně, nesmírně. Já jsem třeba zkoušel a nějakým způsobem se to podařilo, takový ten jeho panoramatický pohled na náměstí, tak udělat po sto letech. Je to i někde na webu. V podstatě vychytali jsme stejnou dobu, stejný čas, kdy ty stíny šly relativně stejně, akorát ta optika byla už jiná, takže tam ten s nimi vypadá trošičku jinak. Nicméně třeba tohle tu srovnávací analýzu jsme dělali ke stému výročí ta práce fotografa Sejdla v Českém Krumlově, a to ovlivnění je tu jednoznačné. Teď mi to připomnělo jednu věc: že vlastně synagoga židovská byla zrekonstruovaná, ty vnitřní prostory možná i vnější, díky fotografii Josefa Zajdla z roku 1910, možná dříve, která byla vlastně udělaná analogovou technikou, černobílá. Ale zároveň díky tomu, že s touto technologií se pracuje o něco lépe, když ji chceš zvětšit, tu fotografii, tak se vlastně e, touhle srovnávací metodou, tak se vlastně dokázali e, architekt, architekti, kteří do toho zasahovali, nebo památkáři, kteří do toho zasahovali a opravovali, tak díky této fotografii dokázali opravit synagogu. A já si právě pamatuju, a to je ta paralela, že existují dvě fotky, které jsou vedle sebe, které jsou naprosto identické. Akorát jedna je barevná, jedna je černobílá. Takže opravdu jako ten historický přesah tady je, až mi jde trošku husí, e, až mám trošku husí kůži na rukách a na těle, protože vlastně si člověk uvědomuje, jak to město je velmi významné i v tomto ohledu. Uvědomuješ si třeba to, že jednou budeš mít nějaký takový ateliér Mrázek třeba v Českém Krumlově? Tak jako je Ateliér Zajdl, tak do budoucna tvým potomkům tady necháš něco podobného. Archiv mrázek na tomu někde. Prosím? O, ateliér mrázek zatím neuvažuje a archiv mrázek bude určitě, protože já opravdu se snažím ty snímky uchovat na několika nosičích, tak aby přečkali nějakou významnější dobu, hmm. než se zase technologie posunou směrem k něčemu jinému, ale aby se ty snímky daly zpracovat. Takže snažím se. Ty finální snímky zase od toho roku tak cirka 2000, hmm. prostě mít v nějakém archivu, mít je k dispozici a už teda několikrát jsme třeba při dohledávání nějakých snímků k výstavám, tak prostě i tyhle ty archivy využili a ten archiv je a bude. Probíhá vůbec v Českém Kromlově nějaké fotografické sympozium třeba, kde se sjedou fotografovat? Jede, jednou za dva roky je tu Open Air Photo Festival, no. kde to, letos by asi zase měl být, protože loni nebyl a to je v celku zajímavá, velkolepá republiková záležitost, kdy se sem sjedou opravdu fotografové, probíhají tu workshopy mhm. a na informačním systému o tom určitě budeme informovat. Další českokrumlovský fotograf je Libor Sváček, který zase... Od toho byla ta barevná fotografie té synagogy. byla ta. Tak ještě, že jsem ho zřejmě, ještě, že jsem ho teď uvedl. Kterého si určitě také pozvu na rozhovor, protože se mi tato věc, fotografování Českého Krumlova, zdá jako velmi zajímavé téma a určitě o toho neupustíme. Na to sympozium jsem se ptal proto, Abych se zeptal, protože samozřejmě na tom semináři nebo na těch workshopech mluvíš s lidmi, jak se jim fotí Český krumlov? Máš od nich nějaké připomínky, když třeba vidí tvoje fotografie? Případně, jestli oni tě nějak ovlivnili jejich tvorbou? Tyhle ty akce, které tam probíhají, jsou ve směs uměleckého charakteru. Takže ano. tam se fotí modelky, inscenovaná ano. fotografie, tak teda něco, co trošku jiného, než dělám já. Třeba právě ten Libor k tomu bude mít víc, že on tam i přednášel. Ano. On tam nějaké ty workshopy vedl, tuším letecké, letecké fotografie. A tohle to bude vidět určitě i on. Nicméně ty obecné ohlasy, které jsou, tak z toho Krumova všichni odjíždějí nadšení a všechny to prostě nabíjí, jako tady to město prostě nabíjí. Bavíme se o fotografii, ale jak tě třeba láká video, videoprodukce? Na to si netroufám. Tam opravdu je třeba jiné znalosti, jiná praxe, jiná rutina a ty videa, která vznikají v Kumově, jsou úžasná. Třeba takové ty časozběrné snímky, kdy prostě tam proběhne celý den během jedné minuty a prostě jsou vidět proměny toho města, tak to je krásné. Dalo by se to dělat třeba i fotoaparátem, ale zatím jsem o to neuvažoval, protože mě láká to momentální zachycení toho okamžiku. Kdy prostě já tím fotoaparátem se schopen zastavit čas. A to se mi na tom líbí, že prostě za dva dny se podívám, jak v té setině vteřiny vypadala ta skutečnost. Hmm. A to se mi líbí. Pojďme k anketním otázkám, které pokládám všem svým hostům. Na co jsi v Českém Krumlově nejvíce hrdý? Já jsem nejvíce hrdý na to, že ho máme v tom stavu, v jakém ho máme a že ho máme stále ještě český. To znamená, že když člověk vidí na tom Facebooku ty fotografie z Českého Krumlova z minulé, minulé doby, prostě z doby totality, to štíleho mrtvé město opravdu, které tady bylo a můj táta taky fotografoval, děda taky, takže i doma těch snímků máme celou spoustu a teď se projdeš tím městem, tak prostě vidíš tu radost, kterou tu máme. A to, že ten Krumlov je pořád náš, to, z toho mám taky radost. Jaký je největší problém Českého Krumlova? To jsou pochopitelně ty turisti. Jo? To tady je jich asi příliš a možná i ta jejich struktura není optimální. Prostě bylo by lépe, kdyby se jezdilo víc, tu, méně turistů na víc dní, kdyby tu jen neprojížděli, kdyby tady pobyli déle. Takže já opravdu vidím jako velký problém tu strukturu toho cestovního ruchu a ty davy těch projíždějících turistů, kteří tomu městu toho mnoho nepřináší nejoblíbenější místo v Českém Krumlově? My už jsme o tom částečně mluvili. Já ta místa mám oblíbená, která na mě zapůsobí tou svojí autenticitou, tím svým upřímným, okamžitým signálem. A to byl ten fotoateliér Seidel, když jsem do něj vstoupil. A Stejně a trochu jinak to bylo barokní divadlo na zámku Český Krumlov, kde opravdu mi projel mráz po zádech, když jsem to poprvé uviděl. A pak zase jsem byl svědkem té postupné rekonstrukce, kdy se rozpohybovaly ty kulisy a všechny tyhle věci. A tohle jsou opravdu dvě místa, která považuji v tom Českém Krumlově za nejcennější právě díky té dochovanosti a té kvalitě. Které časové období v celé historii Českého Krumlova tě nejvíce zaujalo? Samozřejmě se nabízí ta renesance, kdy Kormlov opravdu byl na úrovni Prahy a byl jedním z nejvýznamnějších měst v Čechách. Takže tam rozhodně, a pak si to připomínáme během těch slavností, což jsou fotografické žně, tak kdyby jsme to nějakým způsobem uzavřeli, ty kružnice. Ale každopádně i ta doba, kdy vznikal informační systém a kdy tady opravdu probíhalo takovéto vzedmutí té občanské iniciativy, kdy opravdu ti lidé nám sami nosili krabice fotografií. Podívejte se ještě na tohle, jestli by se vám z toho něco nehodilo. To byla krásná doba, to samý doba po povodní, že jo, v tom roce 2002, kdy se tady prostě opravovalo to město a všichni zase táhli za ten jeden pro vás. To byly krásné časy a ty prostě na mě silně zapůsobily. Co by tě v Českém Krumlově v budoucnu nejvíce potěšilo? By se vyřešil nějakým uspokojivým způsobem ten největší problém, o kterém jsme před chvílí mluvili. Což jsou tedy davy turistů. Což je v podstatě mluví. přesně tak, nějakým způsobem koordinace to těch davů turistů, které nám prochází tím městem. Lubore, děkuji ti za rozhovor, budu se těšit někdy příště na viděnou. taky. A našim divákům při hezký den.